Dáme Varové jako první do rohu modrého přichází. Tady a...
Takže jestli si chcete udělat hezký páteční večer, after party pro Heroes Game 22, tak doporučujeme vám klap, Milan Trichová 5, after party pro všechny. No a podíváme se, jak se dílo kola tohoto jankovaného zápasu. Super! Pojď mu potom spodku. Pojď mu po spodku. Za ní přední spodek. Chytrej. Super. Výborně. Koleno. Nakroč hák. Nakročuje. Ještě jeden. Rukano. Vraň kuto. Rukano. Louky. Pojď mu. Rukano. Spodek. Spodek. Pojď brát! Kouky si kopni! Minuta brát! Super! Pojď se, pojď! 50 vteřin, 50! Záběr! Pojď brát! Záběr! 40 vteřin! Super! Nemůže! Dokončí! Pojď, bracho! Závěr! Závěr, bracho! Zahradníček a firmu Cezar Gladiators. Poprosíme celý vítězí předávek kluba Jiří Zahradníček a firmu Cezar Gladiators. Co se týká cen, tak ještě speciálně dostáváme voucher na tajské masáže na prosvětu na Hřebově. Tak tady pro. Dívejte se sem! Dobrý chlap, jsem Andrem. Yes. Doufám, že už jsem to minulý poprosím hru na zápasníky do středu ringu. Dámy a pánové, 3-0 na body.